Své 20-leté narozeniny slaví služby města Pardubic originálním způsobem. V těchto dnech jejich pracovníci rozmístili po Tyršových sadech 20 budek pro obyvatele této lokality. Jaro už se zkrátka blíží a ptáčkové se rozhlížejí po místech, kde by mohli zahnízdit. Budky budou viset především na stromech. Jednu ale mohou kolemjdoucí vidět i na sloupu veřejného osvětlení. My jsme předloni pověsili nějaké budky u nás v areálu na sloupy veřejného osvětlení a podařilo se nám odchovat několik mláďat, takže doufám, že i tady si budky najdou svoje obyvatele a vesele se budou rozmnožovat. Budky si služby města Pardubic nechali vyrobit u Lesů České republiky, aby jejich rozměry a konstrukce odpovídaly požadavkům jednotlivých druhů. Ty na stromech poslouží například cíkorkám, špačkům, sovám, puštíkům, kulíškům, ale třeba i netopírům a veverkám. U vodní plochy je jedno obydlí také pro kachny. Zkrátka nepřijdou ani návštěvníci parku. Kromě toho, že teda si ty budky budou moct prohlídnout, tak v kavárně bude umístěna nějaká brožurka, kde budou vlastně ty druhy, které by měly ty budky osídlit a budou tam mít hrozné informace o jejich životě, čím se živí a tak podobně. Budky, které by měly druhům žijícím v parku vyhovovat, vyšly přibližně na 300 korun za kus.